Does this work? I hope it works. Ethiopia. Středověké dějiny Etiopie. Okay, one take. Dějiny Etiopie ve středověku zhruba pokrývají období od úpadku Aksumského království v 7. století až po začátek gondarínské éry v 17. století. Aksum bylo během pozdní antiky mocnou říší. Království bylo důležitou součástí obchodní trasy mezi Římem a indickým subkontinentem, mělo výrazně kulturní vazby na řecko-římský svět a už za vlády krále Ezani ve 4. století přijalo křesťanství. Název Etiopie se pro oblast používá od 4. století. Na vrcholu své moci zachraňovalo Aksum území dnešní Eritreje, severní Etiopie, východního Sudanu, části Jemenu a jižní část dnešní Saúdské Arábie. Od 7. století však začalo království postupně upadat. Toto období, nazývané postaksumské, znamenalo značnou ztrátu území a trvalo až do nástupu Zagojovské dynastie. Politická situace po Aksumu. Proč tam štěká pes? Ještě jednou. Politická situace po Aksumu. Jako raně křesťanská říše měl Aksum úzké vztahy s byzantskou říší. Na jihu se však Himjarické království změnilo v židovský stát, který pod vládou Dunuaze pronásledoval křesťany. Byzantský císař Justián I. proto požádal aksumského krále Kaleba o pomoc. Roku 525 Aksumité Himjar dobyl a říše dosáhla největšího územního rozsahu. Aksumská vláda v jižní Arábii ale nevydržela. Do 50 let území padlo do rukou Sasánovců. Ztrátou vlivu na obchod v Rudém moři Aksum výrazně oslabil, zvlášť po arabském dobytí Perzie v 7. století. Od 7. století klesal počet obyvatel města Aksum a království přestalo razit zlaté mince, což svědčí o úpadku obchodu. Příčinou mohly být i klimatické změny, mor a vnitřní nepokoje. Závěrečná 3 století Aksumské říše označují historici jako temné období kvůli nedostatku pramenů. Na konci máme to další dynastie a na konci 10. století královna Bani al-Hamwiya zabila etiopského krále a chopila se moci už někdy kolem 960. Její náboženství a etnický původ nejsou přesně známí, ale byla určitě nekřesťanka, protože její vláda je spojována s ničením kostelu a odporem vůči šíření křesťanství. V Etiopii je známa pod jménem Gudit. Během její vlády došlo k přerušení vztahu mezi Etiopií a koptskou církví v Alexandrii. Po smrti Gudit ale nový etiopský král navázal kontakt s papežem Filotým z Alexandrie, který vztahy obnovil. To připravilo půdu pro křesťanskou renesanci v zemi. Zagojovská dynastie však nebyla založena hned po Gudit, ale až rok 1137, kdy se k moci dostal Maratakla Haimanot. Za jeho vlády začala stavba 11 skalních kostelů vytesaných do skaly, které patří k nejznámějším architektonickým památkám Etiopie. Raná Solomonská dynastie. Zagojovská dynastie skončila v roce 1270, kdy ji svrhl Jekuno Amlak, čím založil Solomonskou dynastii. Nová dynastie svůj původ od biblického krále potřeba 6 slov. Nová dynastie odvozovala svůj původ od biblického krále Šalamouna. Podle eposu Kobra Nagast Nová dynastie odvozovala svůj původ od biblického krále Šalamouna. Podle eposu Kebra Nagast pocházejí její panovníci z linie Šalamouna a královny ze Sáby. Jejich syn Menelik I. měl založit Aksumské království. Tímto rodokmenem Jekuno Amlak a jeho nástupci legitimizovali svůj nárok na trůn a vymezili se vůči předchozí nelegitimní dynastie Zagwe. Rozširování území. Jedním z hlavních rysů vlády rané Solomonské dynastie bylo územní rozširování především směrem do muslimských oblastí. Už Jekunu Amlak sám v roce 1285 dobil sultana Šewa. Největší expanse nastaly za vlády Amda Sejona I. A
který porazil a dobil království Damot, sultanát Hadia, Gojam, Fatagar, sultanát Davor, sultanát Bale, sultanát Ifat na počátku 16. století zachali hranice říše na severu za Masau, na jihu až za řeku Omo, na východě k sultanátu Adal a na západě téměř k soutoku řeky Didesa a Modrého Nilu. Válka s Adilem a konec středověku. Sultán Adal byl původně podřízený Etiopie, ale v roce 1531 ji napadl s podporou Osmanů. Válka trvala do roku 1543. Etiopie díky pomoci Portugalců a Kristiova da Gamy nakonec zvítězila. I když ztratila část území, konflikt oslabil obě strany a umožnil Oromo národům expandovat na sever, což znamenalo přechod od středověku k raně novověké éře Etiopie. Společenská hierarchie. Císař, šlechta, královská rodina, dědičná šlechta plus duchovenstvo, místní šlechta, obchodníci, rolníci, vlastníci půdy, nájemníci, řemeslníci, no máme se tam verga, pod koželuchové a otroci. Obchod. Středověká Etiopie byla součástí důležitých obchodních sítí přes pozemní i námořní cesty, hlavně z vnitrozemí k přístavům. Z Etiopie se vyváželo slonovina, kůže, zlato, kadidlo, živá zvířata a otroce. Dováželo textilie, koření, kovy a luxusní zboží z Blízkého východu, Indie i Středomoří. Obchod často zprostředkovávali muslimští obchodníci v přístavech. Máme vojenství. Středověk etiopská armáda byla založena hlavně na pěchotě, založeně z rolníků povolání do služby. Tyto muži bylo ozbrojeni kopími, meči, luky a štíty. Elitní jednoty tvořila jízdní šlechta, která byla lépe vybrojena a tvořila velitelskou vrstvu. Praví měli často náboženský charakter zemí nebo obrana proti muslimským státům. Středověká Etiopie prošla od úpadku Aksumu po raně novověkou éru významnými politickými, náboženskými i kulturními změnami. Dynastie Zague a raná Solomonská upevnily křesťanskou identitu a rozšířily území.